Verdikt poroty můžete změnit pouze vy doma, takže posílejte SMSky i Aleně s Tomášem. Mimochodem, kdybyste doma měli zbývající lopáriky s hodnotou 5 a víc, tak je zkuste během následujících několika minut dopravit sem k nám. Evidentně tu chybí a možná, že se objeví v případě následujícím, protože nás čeká poslední pasodoble dnešního večera. No a zatancuje ho Viktor Horián se svým tanečním partnerem Markem Vránou. Depešák alebo Metalista? Depešák. Depeš. Já jsem na tom vyrůstal. Kto je najzábavnější člověk v Let's Dance? Asi tady ten kolega vedle mě. Adela. Čo by si povedal Bohu, kebyže ho stretneš? Prečo já? Já nevěřím v Boha. Vzťah na jednu noc. Bolo je také, ale už nie. Já mám 3 roky krásný vztah, takže... Tvoja největší fóbia? Zo samoty. Asi nemám. Akými slovami by si privítal mimozemšťanou? Hello. Oh, hello. Čo vy? Já nevím. Ale já si stejně myslím, že si pro nás přijdou. Co je na tvojom partnerovi v Let's Dance najkrajší? Já nevím, on je, my se máme rádi, on je v pohodě a má svůj humor. No, fyzicky oči, ale myslím si, že jeho povaha, že je velmi mierumilovný a dobrosrdečný. Akorát někdy je dost tvrdohlavý. Trošku hysterický. Ako vyzerá, keď je nahý? Keď je nahý? Nevím, nahého jsem ho ještě neviděl. To jsem ho neviděl. Mešká Viktor na tréninky? Ne, protože já pro něho jezdím autem a meškávám já. Vždy. 10-15 minut. Je zápcha, jak vy říkáte, tak se vždycky zdržím trochu. Je to proto, že je zácpa? Přesně tak. Stále mi to hovoríš teda, tak nevím. Čo si ještě nikomu nikdy nepovedal? To nepovím ani vám. To, co určitě nepovím vám. Koľko je 37 minus 29? 8. Nevím, z matematiky jsem byl vždy zdy. Čo by si kúpil svojmu partnerovi v Let's Dance, ak by si mal 1 000 000 eur? Diamanty. Každý miluje diamanty. Kdyby se za peníze dalo koupit, tak určitě zdraví. Herec Viktor Horián a Marek Vrána, prosím na parket. Dámy a páni, paso doble. Paso doble v podání dvou gentlemanů, Viktor Horián a Marek Vrána. Viktore, co říkáš na atmosféru tady, v sále? Atmosféra je výborná. Viď. Fakt. Neopravdu dneska naprosto uchvatné publikum. Bylo to cítit i v případě tance Viktora a Marka. Děkujeme. Děkujeme moc. Děkujeme velmi. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.
Tak tady na Slovensku se pořád objevují nějaký seznamy. Dej si pozor, aby někdo nepředběh s tím tvým seznamem, protože já už připravujem film na december. Jo? Horianou zoznam. No, nejsem... On už vůbec není zajímavý, protože jsou mafiánské seznamy, takže... No, já... Hele, já jsem... Takhle, Marku, prosím tě, já musím teď na chvíli s Markem se promluvit. Já jsem přesně ten formul takhle postavený, že to taky řeknu, jo, ale já mám trošku strach o auto. Tím, že jsi to řekl teďko, jde si to... Auto. No, tak jděte mu ho někdo pohlídat, prosím vás. Jste si to vyrozprávali? No, už jsme to řekli. Super. Mimochodem, jak jsi říkal, ten tvůj film, mám pocit, že asi Rvačka o roli úplně nebude, když kdo ví. Ne. No, jak to, jak to dopadne. Každopádně ty jsi, Marku, říkal, že nás přijdou vyzvednout ufoni. Máš už nějaký konkrétní indicie, proč by se tomu tak, proč by se to mělo stát? Já si to myslím a můj švagr dokonce má připravený batůžek a čeká, že přijdou, tak až přijdou, tak... Tak je přivítáme, hello. Dobrá volnočasová aktivita, co děláš odpoledne, čekám na ufony už 7. rokem. Viktore, kdybys měl nyní zhruba předjímat, co řekne porota, tak když to vezmeme postupně, co zhruba ti teď řeknou? U Jana, co ti řekne Jano? Nemůže porad, že mi to je jedno, nie, ale to je jich názor. No ne, tak co tak jako očekáváš třeba od Jana? Neočekávám. Neočekáváš nic? Já nikdy ani neočekávám. Od Dary? Nie. Já očekávám od Jana pochvalu, protože my jsme tancovali Paso Doble jako muž a žena. Hej, a očekávám, že si ostříhá tu ofinu. No tak dobře, tak co čekáte od Dary, když už jsme to nakousli? Já mám Darinku velmi rád. Zdeněk, aby jsme si přišli. Ty jsi ma minule, víš čo? Co? No. No minule ma sfukol. Sfukol, no. Tak dneska opatrně, co očekáváš od Josefa Bednárika, abychom měli porotu kompletní? Je to můj učitel, co pově, já mu věřím. No, nechme se překvapit, co po tomto očekávání skutečně porota vyskne. Začneme u pana Bednárika. Tak, Viktor, můžem jednu otázku na začátek? Pověď si, no, ak je pre... tvrdých športovcov vrcholom tvrdosti rugby. Áno. Dá sa povedať, že pre gej tanečníkov je Paso Doble čosi ako tanečné rugby? Keby tam boli kulturisti v tangáčoch, okej. Viktor, prosím. Lebo podľa mňa ste to velice, povedal by som, pritvrdili. Pán Boh zaplať za to. Hoci to bolerko, ejha, mal som veľký strach skrz toto bolerko. V každom prípade, snažili ste sa o tú tvrdú vášeň toho tanca s celou silou, proste i telom, i plášťom, aj to bolerko bolo veľmi dramatické. Áno, no Phantom v Beachej aréne. To je podľa mňa skvelý nápad, ja ho oceňujem. Prevedenie, vyžarovanie toho tanca tiež. Mne chýbal možno taká dynamická súhra s vokálom. Tam je krásny, velikánsky sopránový vokál. On sa opakuje a vy ste ho ako keby išiel iba jeden raz. Bolo to pre mňa málo. Ale ja hovorím, mne ani bík nechýbal, hoci tu vedľa mňa sedí jeden bík sorty beskidskej, bík chlopčík. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Začalo to dobře pro vás od Josefa Bednárika. Budem pokračovať u Jana. Môžem ti bez toho, že by si sa urazil, normálne povedať kritiku k výkonu? Skús, neviem, či to dobre. Príjmem. Či to príjmeš, to nevadí, ale môžem. Budete pískať dobre, keď bude hovoriť, nie, poprosím nie, vás. Nie, ale hovor. Nemajú prečo pískať, nebuď ostentatívny na začiatku, prosím ťa. S rekvizitou, jak tak, pol na pol, čiže nebolo to dneska to najhoršie. A teraz, ja som sa vám minule vyhrážal, že keď nezačnete tancovať, dostanete jednotky. Začali ste. Tancovať ste začali, ste mali, postavili choreografiu. Teraz, prečo vám ja dávam... Ja ti neverím. Počkaj. Musím povedať, prečo. Páči sa mi to, že si povedal, že tancujem. Prečo vám dneska dám svoju druhú najvyššiu známku, je, že ubiehal si od toreádora španielského k maďarskému tanečníkovi Kolotosegi. Ale to je... Normálne si niekde miesto oného, to... sem tam si odbehol, vieš, zjemnil si sa, ručičky ti zrazu vie. Čiže preto dávam druhú dneska svoju najvyššiu známku. Janko, ale aspoň ste sa Janičko, prepáč, dobre, hovor. Len dopoviem, že... Ja ti chcem len pomôcť. Áno, poď, pomôcť. Janko, na vine je to bolerko. Však sa pozri na tie šumy. Áno, ale to je to oni majú také, ale proste jednoducho, to tam nepatrí. Je to trošky také... Ti, vieš, ubehli ti lakte, zrazu si nebol, a zrazu trošku to takto je. Ale hlavne, že ste tancovali choreografiu normálne to... My sme si strašne moc snažili. Ďakujem, Janko. Dnes moja druhá najvyššia známka, ale...
stále nízké. No, druhá nejvyšší, vzhledem k tomu, co jsme viděli. Pojď. Nechme se překvapit číselně, Dara Rollins. Já len krátko, protože chlapci vlastně hovoria všetko podstatné za mě a v podstatě souhlasím v mnohých veciach, ale v čem nesouhlasím je, že to zjemnenie, no však čo? Však aj toreador může být gay. Ano. Ale gay nech je. Ale nie maďarský, maďarský. Na závěr Zdeněk. Hurá. Tak. Díky bohu za tohle paso. Nejlepší paso dnešního večera. Tak. Děkujeme. Děduško. Dobré. Tak. Samozřejmě, hudba úplně fantastická. Bylo tady obrovská energie, kterou jste do toho dávali. Mělo to charisma, mělo to napětí. Moc pěkné. Mně se líbilo i ta pointa s tou muletou, že Marek vlastně představoval muletu, že nejenom jste měli fyzicky tu muletu, ale že jste předvedli i figuru, kdy vlastně táhneš nebo máš přes rameno tu muletu. Moc pěkné. Ale musím tady s Jankem souhlasit, že v polovině pasoroble, v polovině prvků si neměl korektní postavení a byl si hodně měkounký. Kdyby opravdu tady měl naběhnout bík, tak by si byl velice rychle nabodnutý na rohy svým zadečkem. Jsi milý, děkuji, Stanko. Myslí se normálně. Hodnocení od Zdeňka, ještě že tu bík není. Poslední pasoroble dnešního večera. Viktor Horián a Marek Vrána, čeká vás Adéla. Viktor a Marek odtancovali paso doble na ústredný motív muzikálu Phantom Opery od anglického skladateľa Andrewa Lloyd Webbera. Ten zložil celkovo 13 muzikálov a po úspechu na doskách sa jeho Phantom Opery napokon dostal aj na strieborné plátno, a to v roku 2004. Viktora a Mareka a ich paso doble podporíte v súťaži zaslaním prázdne SMS-ky na 9983. A už sú aj v zákulisi a Viktor sa tvári celkom prekvapene, pretože asi hodnotenie Zdenka chlopčíka vás celkom tak... Prekvapilo však. Dorazilo. Dokonca. Dorazilo. Až teraz je bík dorazený, definitívne. Hej? Nečakali sme to naozaj. A čo si čakal? Že dostaneme... To ako počkaj, pán chlopčík dnes už párkrát chválil a dostali. Takže známka môže byť iná. Pre mňa bolo veľmi dôležité, čo povedala porota. Slova sú tiež veľmi dôležité. Potešilo ma to, lebo naozaj sme do toho tanca investovali veľa energie. Uh-huh. A som rád, mne sa tancovalo lepšie, lebo tu mám krásnu sestru, ktorá je dnes prekrásna. A teším sa, že je tu. A veľmi mi to pomohlo. Aha. Ja mám doma dve krásne sestry a ja im mávam. Ja nemám ani tu, ani doma, ale mám krásnu sestru. Ju pozdravujem teda. A kde je? Víš čo, v Prahe, čo ti poviem? Ako sa máš inak? Ináč, dobre, a ty? No, fajn. Dobre, boli tie zákusky, sme mali v šatni. Nemôžem, chudnem, ale čo už? Nedá sa. Ja tiež chudnem a nedá sa. A nedarí sa mi? Mne už nie. Ty chudneš? Z čoho? Veď sa strátiš. Á, to bolo vtipné. Ja niekedy nechápem, hej. Ja, jak je nám tu dobré. Až sa bojím tú porotu vyzvať. A ja sa bojím. Ale asi to budeme musieť urobiť. Skúsme. Tak, pán Bednárik. 8. Á, ďakujeme pekne. Ďakujeme. Zdeněk Chlopčík. 7. Ďakujeme. Dara. 8. Ďakujeme. A Jano. 4. Janko, ďakujeme. Druhá. Janko, naozaj nesklame. Janko, nesklamal však. Janko, nesklame. Je to náš Janko. Veľmi ho srdečne pozdravujeme. No fajn, ale aj tak dosť bodov však. Áno, veľmi dobre, ja som veľmi rád. Aj my sme veľmi rád. Spokojní. No počúvajte, a kto teda, v ktorej rodine má pripravený balíček prvej pomoci, keď prídu mimozemšťania? Můj švagr má připravený batoh už delší dobu a vždycky mě říká, že přijdou mimozemštění, tak já už s tím taky počítám. A co máš v tom batohu? Jenom, jestli mám zubní kartáček, slipy, ponožky a takové věci. Jako... Mm-hmm. A ty farby slipy? To nevím. To fakt zaujímavé. Proto růžové asi. Ne, já mám rád biele alebo čierne, vieš. Ano, tak to zjistíme do dalšího kola, ale je důležité, že aby člověk na pokusy išel s vyčistenými zubami. To je fakt podstatné. No dobré, a už nikto u vás a všetci jsou v rodině jinak takto, jakože... My čekáme všichni. Čakáte, no, to je fajn. No, my k tomu věříme, jako. A ty čakáš. Trochu, no. Všetci tu čakáme na mimozemšťanov. Často je to jedna z posledných nádejí v Let's Dance, ale myslím si, že vo vašom prípade dnes sa vôbec nemusíte nechať uniesť, pretože budete v tabulke pomerne vysoko a teraz som si dokonca nie istá, či že ako až úplne vysoko, ale ste prvý.